Opárno je malebná oblast nacházející se v Českém středohoří, která patří mezi oblíbené cíle turistů díky své kombinaci přírodních krás, skalnatého reliéfu a historických památek. Leží v údolí Milešovského potoka a je obklopena kopci, lesy a výraznými skalními útvary, které vytvářejí typickou a velmi fotogenickou krajinu. Celá oblast je vhodná pro pěší turistiku a poznávání přírody v různých ročních obdobích. Jedním z nejvýznamnějších míst v této lokalitě je zřícenina hradu Opárno. Tento hrad byl postaven ve 14. století a jeho hlavním úkolem bylo střežit obchodní stezku vedoucí údolím. Dnes se z něj dochovaly především zbytky obvodových zdí a část věžovitých konstrukcí. Dalším výrazným bodem Českého středohoří je vrchol Lovož. Tento kopec je charakteristický svým kuželovitým tvarem a výrazně vystupuje z okolní krajiny. Výstup na Lovož patří mezi oblíbené turistické trasy, protože odměnou je velmi rozsáhlý výhled do krajiny. Celá trasa je zajímavá i díky střídání lesních úseků a otevřených výhledů. Méně známým, ale velmi zajímavým místem je Kybička. Tento vrchol je oproti Lovoši klidnější a méně navštěvovaný, což z něj dělá ideální místo pro ty, kteří preferují ticho a menší turistický ruch. Trasy vedoucí na Kybičku procházejí lesnatým a přírodně zachovalým prostředím, které umožňuje vnímat krajinu v její přirozené podobě. Z vrcholu se otevírají pohledy na okolní kopce a údolí, které působí velmi harmonicky. Významnou přírodní zajímavostí jsou také Panenské kameny. Jedná se o skupinu skalních útvarů, které jsou opředeny různými pověstmi a legendami. Tyto kameny mají výrazné tvary a působí velmi monumentálně, což z nich činí atraktivní cíl pro turisty i fotografy. Místo má specifickou atmosféru, protože spojuje přírodní krásu s nádechem tajemna, který je pro skalní útvary v této oblasti typický.